Tamara Kotvalová se v roce 1995 spolu se svým manželem rozhodla, že se bude zabývat prodejem luxusních předmětů. Založila společnost odkazující na význam osobnosti krále a císaře Karla IV. A začala prodávat luxusní psací potřeby. Dnes její butiky nabízejí mimo jiné 15 světových značek mechanických ručně vyráběných hodinek. Začátky ovšem nebyly snadné. Když se podíváme zpátky do 95., kde teda já osobně jsem byl malý kluk, tak to bylo zejména pro mou mamču velmi náročné, protože že měla dvě děti tou dobou, malé, takže mě se musela starat a přitom ještě rozvíjela podnik, kterému nikdo v té době nevěřil. Takže vlastně ona si musela i půjčit znatelné prostředky a přitom mít dvě děti a bylo to hodně náročné. V roce 2002 však Tamara Kotvalová otevřela svůj první luxusní butik s hodinkami. Dostali jsme zastoupení například značky Cartier, která je tady nalevo ode mě. Aktuálně stojíme na Pařížské ulici, kde máme tři obchody. Jeden obchod je vlastně, kde teďka stojíme. Zde máme široký sortiment švýcarského a německého hodinářství. Pak ještě přes ulici máme Rolex, což je také taková hvězda hodinářského nebe. A když bychom šli kousek dál ulicí ke Staroměstskému náměstí, tak tam je butik Patek Philippe, což je druhá hvězda hodinářského nebe. Takže to jsou takové tři pilíře vedle velkého obchodu, na kterých stojí naše společnost. Firma Tamary Kotvalové má aktuálně 50 zaměstnanců a obrat přes 500 000 000 korun. Navzdory tomu zůstala rodinnou firmou se vším všudy. Pokud to mám vzít jako z rodinného soudku, tak si hrozně vážím toho, že vlastně dokázala za sebe říct, jako dobře nás vychovat, doufám a věřím v to a přitom dělat takovýhle kus práce. A když bych to měl brát, čeho by si měli vážit třeba obchodní partneři, tak je to ta velká intuice, protože třeba nikdo nevěřil, že je možné tady prodávat, někdo může říct, takto drahé věci. Úspěch naší společnosti je důkazem toho, že to lidé ocení. Takže vlastně ona je hodně intuitivní, umí skvěle prostě vycítit příležitost a hlavně umí být jako hodně lidská. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Tamara Kotvalová a její společnost Karolinum hlavní cenu v kategorii Velká společnost.